Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Je léto a s ním přichází čas prázdnin, koupání a teplé počasí. Poslední dobou sice jsou velká vedra, ale teploty, které se v dnešním videu dozvíte, jsou daleko větší, než které nás postihují nyní. V dnešním videu se podíváme na takové teplotní rekordy, že nebudete tomu chtít věřit a možná budete rádi, že taková vedra nás nepostihují, i když to občas je taky extrém. Tak se pojďme na to podívat. Jo, a ještě předtím než začneme, dejte like, pokud máte rádi léto nebo prázdniny. Ale teď už jdeme na to. Nejteplejší rok. Nejteplejší rok od roku 1880, kdy se začala měřit teplota, byl teprve nedávno v roce 2016. Překonal tak rok 2015 o pouhých 0,7 tisíciny stupně Celsia. Rok 2017 jinak byl třetí nejteplejší. Možná se to tak na první pohled nezdá, ale naše planeta se otepluje. A co zatím stojí? Ve větší míře za to může lidská činnost. Používáním fosilních paliv vypouštíme do vzduchu plyny, které zadržují teplo země. To může poškodit křehkou rovnováhu vody a vzduchu s veškerým životem na Zemi. Proto se v současnosti snažíme omezit poškozování planety od skleníkových plynů. Nejteplejší déšť. Nejvyšší teplota, naměřená během deště, byla 46,1 stupňů Celsia a byla naměřena 13. srpna 2012 v kalifornském městě Needles. Média to poznamenala slovy: pokud si chcete užít horkou koupel, vytáhněte vanu ven a koupejte se v dešťové vodě. Bohužel zapomněli na to, že se většina srážek i hned po dopadu na zem vypařila, takže žádná koupel. Nejteplejší město. Nejteplejší město na světě je 8milionové hlavní město Thajska Bangkok s průměrnými ročními teplotami okolo 28 stupňů Celsia. Vlastně se tu střídají 3 klimatické období. Nejprve deštivé období, které začíná v květnu. V září je nejvíce srážek s průměrem 344 mm. Období dešťů končí v říjnu a poté začíná období chladných a suchých monzumů, vzdušných proudů, trvající do února. V prosinci je tu průměrná teplota 22 stupňů Celsia. A poté začíná období obrovského horka, trvající do května, kdy teploty dosahují běžně 34 stupňů Celsia a vlhkost je tu 90%. Nejvyšší teplota tu byla 40,8 stupňů Celsia v květnu 1983 a nejnižší 9,9 stupňů Celsia v lednu 1955. Nejteplejší obydlené místo. Tento rekord již drží opuštěné sídlo Dalol v Etiopii, kde mezi lety 1960 až 1966 byla zde naměřena celoroční průměrná teplota 34,4 stupňů Celsia. Nejteplejší měsíc měl průměr 46,7 stupňů Celsia. Díky této teplotě drží ještě rekord nejžhavější místo po celý rok. Leží na okraji Afarské či také Danakilské prolákliny 130 metrů pod hladinou moře. Je to také jedno z nejvzdálenějších míst na Zemi. Neexistuje zde žádná silnice, proto je možné se sem dostat kromě jeepů také velbloudími karavany. Nedaleko od místa se nachází sopka Dalol, která naposledy vybouchla v roce 2011. Jo, a když už jsme u toho, najdete tu řadu kráterů a vulkanických jezírek. Pokud chcete toto místo navštívit, doporučuje se od listopadu do března, kdy jsou teploty trochu snesitelnější. Teď k historii. Osada byla založena v roce 1906, kdy zde Italové zahájili těžbu silvínu, z něhož se získával draslík. V roce 1918 zde byla vybudována železnice mířící do přístavu Mersa Fatma v Eritreji, kam se převážela z Dalolu vytěžená sůl. Po druhé světové válce britská vláda zrušila železnici a vymazala všechny její stopy. Od 60. let nastal útlum těžby, který vedl k odchodu dělníků.
Dnes je toto místo opuštěno, ale i dneska se zde těží sůl. Nejvyšší teplota povrchu. V poušti Daš el-Ud v jihovýchodním Íránu byla satelity v letech 2005 a 2006 naměřena teplota povrchu, nepleťte si to s teplotou vzduchu, 70,7 stupňů Celsia. Tato poušť se nachází na provinciích Kermán, Sistán a Balúčištán a na provincii Chorasán. Na západě sousedí s Kohrúdskými horami, na severu s další pouští Daš-e-Kavír, na východě s dalšími pohořími podél hranice s Afghánistánem. Poušť je solná, ale najdeme zde i kamenitou či písečnou poušť. Solné pláně najdeme ve východní části a na jihovýchodě zase písečnou část s dunami vysokými 300 metrů. Během jarní sezóny zde teče voda, která ale brzy vyschne a zanechá jen skály, písek a sůl. Proto společně s pouští Atacama v Chile kandiduje na titul nejsuššího místa planety. Jinak v centrální části pouště není schopen přežít žádný živý tvor, dokonce ani bakterie. Na délku poušť měří 480 km a na šířku 320 km. Poušť zaujímá rozlohu asi 51 800 km čtverečních. 109 000 km čtverečních zabírá písečná poušť. Je tak 25. největší pouští na světě. Podle místní legendy název pochází z havárie, kdy zde byla ponechána pšenice, která však za několik dní schořela teplem. Proto se poušť v perském překladu jmenuje Spálená pšenice. V roce 2016 byla poušť zapsána na seznam světového kulturního dědictví UNESCO. Nejteplejší místo všech dob. No a jakým rekordem video zakončit, než nejteplejším místem všech dob? Tento rekord získalo místo jménem Údolí smrti. Toto údolí se nachází ve východní Kalifornii, nedaleko od hranic s Nevadou v USA, ve Velké pánvi, východně od pohoří Sierra Nevada a na severním okraji Mohavské pouště. Hranice tvoří horská pásma Amargosa Range na východě, Panamint Range na západě a pohoří Sylvania a Owl's Head tvoří jeho jižní a severní hranici. Údolí smrti má délku asi 225 km, šířku 8 až 24 km a rozlohu téměř 8000 km čtverečních. Je tektonickou sníženinou, nacházející se až 86 metrů pod hladinou moře. Právě v této nadmořské výšce se nachází beztoká pánev Badwater Basin, kterou tvoří zvrástěné solné pláně. Je tak nejníže položené místo nejen USA, ale i celé Severní Ameriky. A pokud se bavíme o nížinách, tak nejvyšší bod Údolí smrti je hora Telescope Peak, která je 3367 metrů nad mořem vysoká. I když je Údolí smrti pouštní oblast, dříve, před asi 50 000 lety, se zde vytvořilo vnitrozemské jezero Manly, které bylo dlouhé asi 150 km a hluboké až 180 metrů. Dnes už z jezera zbyly pouze solné pánve v nejnižší části údolí. Voda tu sice není, ale život tu je. Rostou tu rostliny rodu Spartina, šalvějovité porosty, juky krátkolisté, borovice pinie a borovice ohebné. Ze zvířat tu můžeme jmenovat ovce tlustorohé, kojoty, ryse červené, hady, lišky, ještěrky, pumy americké, škorpiony nebo několik druhů hlodavců. Údolí smrti obývají domorodí lidé z kmenu Timbisha, kteří tu žijí již od minulého tisíciletí. Kromě nich tu žije i několik rodin, hlavně ve Farney's Creek a na vesnici v Grapevine Canyonu. Údolí si svůj název Údolí smrti, v angličtině Death Valley, vysloužilo v roce 1849 během kalifornské Zlaté horečky, i když v té době byla u něj zaznamenána pouze jedna oběť.
V 50. letech 19. století bylo všechno zlato a stříbro vytěženo, ale v 80. letech se zde těžil borax. Dne 13. července 1913 odpoledne se zaznamenala nejvyšší teplota vzduchu 56,7 stupňů Celsia, a to pouze ve stínu ve Farney's Creek. Údolí smrti se tak stalo nejteplejším místem světa. A když jsme u toho počasí, tak v nejteplejším měsíci, červenci, se teplota vyšplhá až ke 47 stupňům Celsia ve stínu. V zimě to je průměrně 15 stupňů Celsia a nejnižší teplota byla opět zaznamenána v roce 1913, a to -9 stupňů Celsia. Údolí smrti bylo roku 1933 prohlášeno za národní památku a v roce 1994 se stalo národním parkem, který má 13 650 km² a je tak největším národním parkem USA mimo Aljašku. V roce 2016 ho navštívilo 1 296 000 lidí. Pokud se však bavíme o nejteplejším místě na světě, mohli bychom zde zmínit i město v Libyi, Azíziu. Toto město, vzdálené 40 km od hlavního města Libye, Tripolisu, je hlavním městem libyjského okresu Džafary a v roce 2012 mělo 4036 obyvatel, i když se uvádí také více. 13. září 1922 zde byla naměřena teplota 57,8 stupňů Celsia ve stínu, což by bylo o 1,1 stupeň Celsia více než v údolí smrti a byla tak dlouho uváděna jako oficiální světový teplotní rekord. V září 2013 však Světová meteorologická organizace oznámila, že měření bylo chybné. Mělo to několik faktorů. Za prvé, původní meteorologická stanice byla roku 1919 přestěhována na kopec za městem a postavili na černém asfaltu, který střebává více slunečního záření a uměl tak oteplé vzduch, čímž lze vysvětlit vyšší naměřené teploty. Za druhé, před naměřením nejvyšší teploty se jim rozbil speciální teploměr a tak ho nahradili nekalibrovaným teploměrem, často používaný ve sklenících. A za třetí, teplotu špatně měřil neskušený meteorolog. Rekord byl tedy prohlášen za neplatný a dodnes tedy nejteplejším místem světa zůstává údolí smrti. Přesto Azízia patří mezi nejteplejší místa světa. Průměrná teplota je zde 28,1 stupňů Celsia a v nejteplejším měsíci, červenci, je průměrná teplota 39,2 stupňů Celsia. I přes tyto teploty je město významným obchodním centrem. A abychom to měli úplně kompletní, podíváme se, jaká byla nejvyšší teplota naměřena v České republice. Bylo to ve středočeském městě Dobřichovice, přibližně 23 km od centra Prahy, ve kterém žije 3 620 lidí. V tomto městě o rozloze 10,9 km² byla naměřena nejvyšší teplota 20. srpna 2012, která činila 40,4 stupňů Celsia. Byl tak překonán rekord z roku 1983, kdy bylo v pražské čtvrti u Hříně Vsi naměřeno 40,2 stupňů Celsia. V roku 2013 byla proto odhalena socha od sochaře Petra Váni, který tento rekord připomíná. A jsme na konci. Co jste se dozvěděli? Dozvěděli jste se o místech, kde jsou teploty mnohem větší než u nás. Většinou se jedná o pouštní oblasti a je tam někdy takové teplo, že zde lidé nežijí. Pokud se vám video líbilo, dejte tam ten like, sdílejte dál, třeba kamarádům, rodičům, zkrátka komukoliv, a jestli nechcete prošvihnout další videa na tomto kanále, budu rád za ten odběr se zvonečkem. Loučím se s vámi a zase příště. Ahoj!